Úplně poprvé jsem držel rybářský prut před 38 lety v Mrskovicích nedaleko Sázavy. Příběh životní cesty a ráno, kterému požehnal sám svatý Petr. Úplně jiných rozměrů a profesionálně. Něco se děje, já musím běžet. Člověk se hned zadechá. To říkám. To není možný. Dnesní ráno nekončí. Záběry. Jo, mašina. Martin Mořický. Drž hubu! Jiří Majer. A jdeme na odpal! Rudolf Souku. A Karel Nikl. Ve filmu 68. Thank you.